Takže nazdárek lidi, já vás tady vítám, zdraví vás Roupík, a my se vlastně nacházíme, my se nacházíme na mapě, to je jasný, nelaguj, my se nacházíme na mapě Chunks, ale já chtěl jsem spíš říct to, že se nacházíme v 11. díle, ajajaj, a hned atak, hned takhle atak, hned z počátku mapy, dobře, dobře, tak s tím bychom se vypořádali. Jaj, dik, tady je tma. Ajajaj, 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 ajajajajajaj. Ještě to můžu říct třikrát třeba. Tak pojď. Ještě. No, takže, nějaký torčky máme ještě z minula. Což znamená, že tady toho skeletona bychom chtěli schodit takhle dolů. Ano, přesně. Jak je to možný? Jo, já jsem tady vlastně minule zabednil tu lávu. Ty jo, tak tohle to bude ještě dobrý. Tohle to teda bude ještě fakt dobrý, no. Ježiš, no tohle to bude ještě dobrý, no. Tak jo. Málem mě zabil tady i jeden tady ten šmoula. Modrej. No tak to jo, to je potom problém, já jsem to tady vlastně zabednil celý a nebylo by jednodušší pustit, než to tady osvětlovat. No. Já to dám takhle sem ty torčky, to bude dobrý, ono se to nějak podá. Tak, to je tohleto. Tak, teď tady tu stranu by to chtělo ještě. Ty jo. To mě vůbec nedošlo, já jsem se chtěl zbavit lávy. OK, ježíš, zase tamhle prostě skleton. Kam šel? Kam šel? Jo tady, on tyhle to prostě, jsou nějaký co? Jsi nějak schytřel, já jsem přečet encyklopedii ty. Tak jo, takže, co teďko? Jo, my se takhle rozhodíme ty torčky. Ty jo. To je jedna věc. Jo. Další věc. Tady se zbavíme tohohle šmouly. Ne, a neříkejte mi, že mi dochází meč. Ano. Dochází ti meč, takže... Jeden? Dva? Jo, jde to. Krumpáč totiž ještě máme. Tak pojď. Jo, krumpáč ještě totiž máme. Takhle. Takhle. Tak. Hele, a hned to sem pustí. Nepustí. Jo, on tam má velkýho schoda. Takže. Takhle. Ne, skeleton. Jo, creeper. Ne, no. Tévu. O můj bože, to je prostě hrozný. Já bych už měl tady postavit ten barák radši. A tím se bude ta mapa považovat za uzavřenou. A ne tady ještě skákat jako trotl a hrát si na to, že to tady prostě... Ani nevím, co tady vlastně chci dělat. Jakože dodělat to? Ne. Jakože si myslím naivně, že to dole dodělám? Jakože to nějak obsadím? Tak to jsem teda fakt jako naivní, no. Protože s mým stylem hry, když to vidím, jo, respektive když to vidíte i vy, tak to si musíte klepat na čelo. Tak, redstone tady točí, ale pozor, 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 my máme nějaká TNT. Že bych si to takhle vzal celý sebou, v inventáři to nebezpečný není. A jo, páku, kterou, hej, hej. Ježíš, tohle to je úplně otravný, tady ten ocas. Tenhle taky je otravný. Tyhle, a vždycky jak mě hitne, odletím, tyhle. Tak jo, fajn, fajn, fajn.
Jasně. Je, a jako kolik vás tady je? Kolik jich tam bylo? Dva? Tak tohle bylo ochlup. Tohle bylo ochlup a... Bože, bože, bože. Jo, ještě chvilku, ty jo. Takhle? Jo, skeletoni, ty jo, uni, ty. Takže kde oni se berou? Oni jsou nějak... Ty vole, tohle není možný, prostě tohle není možný. Je to ale úplně deptá, mě to fakt úplně deptá, jak mě střelí vždycky, tak mám nervy, normálně bych to rozflákal. Boha jeho. Šup. A jo, dobrý. Ne, oni se tady prostě budou pořád spawnovat. Hele, tady ten, ty jsi přišel odkaď, řekni. Co? Šmejde, další. Ty vole, zatím je skeleton. Ne, tohle fakt nemá cenu, ty vole, to je prostě úplně přehnaný. Uhni, ty krávo. Je, oni chodí odsaď. Nemám torčky. Jak jinak, že jo? Boha jeho. Jo, boha. Tak, tohleto, tohleto, takhle, takhle. Sice jich je málo, ale to nevadí. Jo. Máme nějaký skeleton. Bylo by fajn, kdybych měl víc jako života třeba, no. Ty vole, nahoře. Tak co, sejmem ho takhle. Ejš. To je ocas, to je ocas. Boha. Takže. Dolů se nedá prokopat, že? To by bylo... To by nešlo, protože tady podle mýho všude bude ten obsidian. Jo. Exactly. Ale vlastně ono by to šlo. Ono by to šlo, protože máme i diamantový krumpáč. No, nebudu tady vymýšlet nesmysly. Protože nejjednodušší bude prostě tahle cesta. Jo, nejjednodušší, ale... Ajjjjjjj, tam se mi vůbec, ale vůbec nechce. Když ty vole tady furt ještě takhle. Jo, vás je tady docela dost, no. Jo, tak to by šlo. To by šlo, tak pojď. Come on. Ty šmejde jeden. Jo. OK. Ty vole, tam furt ty dispenzery jedou, ty vole, ty jsou dobrý. Takže. No mně se tam nechce. Mně se tam nechce do té doby, dokud tady prostě budou řechtat tyhle ty. A budou tady lítat ty šípy tamhle od tech. Tak pojď. Kde seš? Jo. Jo, to je jedna věc. Jenže on tady není sám, že jo? Jo, on tady nebude sám, tamhle.
Ty jo, ještě kdybych se do něj trefil. To je jedno, další. A mezi tím já se tady můžu takhle ještě pěkně toto udělat, toto. Zajímají mě tady ty bloky. Ty bych ještě vykutal. Ty ještě vykutám a... Zdá se, že zatím je to tak nějak OK. Takže... Takže co je tamhle to za spawner? To jsou pigmeni, ty mě jako moc netrápí. Jo. A tamhle je teda spawner. Spawner je tamhle. Vypadá, že je taky na obsidianu. No, že by se i zničit dál. Dokud tam nebudou blazové, tak je to dobrý, ale na těch spawnerů tam bude asi víc. Než jenom tenhle ten jeden. Jako vůbec se mi tam nechce. To myslím, že je víc než jasný. Ty vole. Ajaj. Hele, ale počkej. Ne, tam se nedá jít tudy ani. A proč je tam to sklo teda, tyjo? Jo. A jen moment, byte. Jo, pozor. Dispenzery jsou tamhle. Ježiš, tady furt musí bouchat do těch vrat, tyjo, do těch dveří. To je jaký trotl. No, ale tím jsem to asi neudělal úplně fajn tady. Ne, mě to prostě rozčiluje, ale tohleto. Takže, jo. Tudy a tudy. A ono to tam nějak půjde, ono to tam totiž je udělaný, nevím teda, jsou tam... Jo, už jdu, už jdu. Dobrý den, sousedé, co to bude? Vy byste chtěl... Jo, vajíčka, vajíčka došly, vajíčka jsou drahý, sousedé. Tyba, ale furt tady zvou a mě to úplně strašně nervuje. Ještě mě nervujou ty lagy tady. Lagy, lagy, lagy. Ale to, kde oni řvou, tak to oni řvou od spoda teda. Protože tady je klídeček. Což by teda znamenalo, máme jich pět, tak si to uděláme takhle, takhle, takhle. Takhle, dochází mi krumpáč i meč a kamení mám dost. A i styky mi na to stačí, takže si uděláme tuhletu výbavičku. Uděláme si na to tuhletu výbavičku. Jo, oni jsou prostě dole někde. A bude to toto, jedno toto a jedno toto, krumpáč. Takhle, výborně. A mě teďkon zajímá, jak to... Ty já se vždycky někam rozhodnu skočit prostě a to je špatný nápad, to je fakt špatný. Mě tady zajímá tohleto. OK, takže, ako by se toto dalo řešit? No, určitě by se to dalo vyřešit. Jako, když tady bouchnou tyhle ty, tak mě to až tak nevadí. A bylo by lepší, kdybych měl možná nějaký lepší bloky, ale... Než pískovec, tyjo. Mhm.
Oni se i smějou, jako ehehe, ehehe. Diamantové bločky jsou tady, jeden obsidián je tady, podloží, podloží, úplně asi nepotřebuju, ale teď konco teda. Mě to jako může zajímat, že jo, co tam jako je. Ale možná by mě to zajímat ani nemuselo, protože všude dispenzery. Všude dispenzery s tím, že... A tím to asi končí teda. Já nevím. Hele, víte co? Jsem chtěl něco říct, ale viděli jste to, že kolem dokola jsou prostě dispenzery, ve kterých jsou prostě šípy, takže to tam lítá takhle. A podle mýho důležitá byla tady ta pixla, ve který byly diamantové bloky, který si teda i hned musím samozřejmě odníst nahoru. A to je jedna věc. Takže tím pádem bych řekl, že to tady dole teda je hotový, ale samozřejmě můžete mít jiný názor a já budu za každý názor velice rád. Čímž chci říct, že... čímž chci říct co? Že... ty vado, čímž chci říct co? Jo, že mi to klidně můžete napsat. Jestli teda se mám jít podívat ještě dolů, s tím, že by to byla nějaká kamikadze akce, že bychom zničili ty ghast spawnery tam. A nebo se na to mám teda vyprdnout. A postavit teda už... už to slíbený. Ale... už to slíbený, to znamená teda ten nějaký ten barák. Takže to mi určitě můžete napsat. Já bych to viděl v tuhle chvíli, že tu bednu jsme tam dole vybrali. Takže se to pro mě trochu tváří jako, jako hotový. To je toto. Pro mě se to trošku tváří jako hotový. A že už nemá cenu ani dolů skákat, protože vlastně houby máme všechny, že jo? Takže to je otázka, no. Každopádně, jak říkám, můžete mi napsat, když byste chtěli, tak není problém, že jo, nějakým způsobem se to přece udělat dá. Takže bych to nějak zvládnul, ale mě teďkon zajímá jiná věc. Já jsem totiž chtěl udělat, tohle to tady můžeme všechno nechat, výborně, je to důležitý, co jsem měl. Tak tohle si vezmu jenom, tohle si vezmu. Tak, vezmeme si, kde ho máme, tady ho máme kluka jednoho a vezmeme si nějaký melóny. Tak, jeden máme a já budu potřebovat... Blablabla, teď abych neříkal nesmysly. Počkejte. Jeden, dva. No uděláme si samozřejmě, zkusíme udělat portál. Tady máme ryby. Mě totiž to zajímá, jak je to, jestli je to tady udělané. Že bychom se podívali normálně do netheru. Že bychom se podívali do netheru a tam to zkusím proběhnout. No uvidíme, uvidíme. Něco napadlo, jestli je tady ten chunk fakt jenom... Hej, kam? Co to? Takhle ten tady budu kutat asi dlouho, takže já vás, tady už mě čas asi neohrozí, takže já vás na chviličku vypnu, až budu mít obsidian potřebný pro tu akci, tak to zase zapnu. Takže mějte se, čauko, čauko. Takže, jsem zde. Máme vykutáno, pořád tady brečej ty gasti, ale to nás vůbec nezajímá. Já jsem chtěl 20 obsidianů a ještě jsem si potřeboval Flynn zapalovač, protože ten mi teda to jen jsem neměl, takže
Takže my jsme připravení, asi je vám jasný, ano, chci zkusit udělat teda normálně portálovou bránu, nebo bránu, cože, portálovou bránu, jasně, anebo taky možná spíš bych řekl, že budu chtít dělat bránu do Netheru. A my to můžeme zkusit udělat kde? 1, 2, 3, já myslím, jo, ale nad náma je ta láva, že? I když tady nekape, jo, to nevadí, ale je tam. Ona kapat nemusí. Takže by to bylo. Takhle, počkej, 1, 2, 1, 2, 3, počkej, 1, 2, 3, 1, 2, to je blbý, 1, 2, si k tomu uděláme takovýhle přístup. Takže, to by bylo, takhle, tak, došly bloky. Ne. Ty vole, teď tady zase nemám table. Mám dva dokonce, výborný. Takže šup, šup, takhle ne, takhle. To by bylo taky sto, šupy to presto, jeden, dva, raz, dva, tři, jeden, dva, oda, jo, dva, tři, šup, OK. OK. Torčky nemám teda žádný si sebou neberu, jo. Tu jdu takhle na ostro. No, myslím, že docela v pohodě. Tady nemám nic už, že? Tady potom nějaký dispenzery a tady jsou právě ty. Ale čtyři. No i když já nepotřebuju, že jo, a sedm normálních. Tak jo, pojďme se podívat teda. Pojďme se podívat do Netheru. Nic tam o tom nebylo. A samozřejmě ještě jste si možná mohli všimnout, že máme super, super, kde jsme se to objevili? Ajajajajaj. Nelaguj, prosím tě. A mám něco, no, mám pár kostek. Takže, my jsme teďko na adrese 104217, tak jo? Ježiš, ty jo, doufám, že to tady bude takhle lagovat, teda, no to z toho mám teda radost. Hej. Tak já se chci dostat někam, někam. Ani nevím kam, ale přes tady ty hory a pak se uvidí. Takže. Portál máme tady. Já si to potřebuji označovat trošku, protože za chvilku budu ztracený. Nějaký jídlo, jo, nějaký jídlo máme. Kudy půjdem? Musím. Chtěl jsem trošku dál od tady té mapky, anebo od toho čanku, ve kterém vlastně teď jsme. A ať to nemusím zkoušet stokrát, tak opravdu daleko by to chtělo. Respektive daleko. Ono stačí kousek tady v tom. Čau, Pigmene. Kde ty jsi tady vzal, čověči? No jo, to víš jo. Zachrochtej si, panáčku. Ty jo, a já jsem se sebou nevzal nic jiného. A tak to bude sranda, no. Ale tak snad to bude v pohodě. Hore, hore. Tak dáme sem takhle. Slabě. A teďkon kudy teda? Je to dost daleko, nebo to ještě není dost daleko? No já bych řekl, že není. Protože jsme na adrese 634, 60... Ježíš, zrovna takovýhle hnusný nether se mi musel vygenerovat. Nether. Zrovna takovýhle. Tyhle bloky nemám, bloky mám, bloky bychom měli, což o to. Takže my se můžeme. Ne, takhle ne. A já už nevím, jak dlouho natáčíme. Takže tady to doufám, že to nebude nějak moc delší díl, no uvidíme. Uvidíme. Tak teďkon to takhle budu muset zatočit. A kudy ještě? Počkejte, počkejte. Tady to stejně budu muset odbourat, protože jinak bych se tam nedostal.
Šup, šup. Já chci jako mít i cestu zpátky totiž, já nerad jenom takhle, když bych to vylezl. Takhle. Ty jo, to bude zajímavý, no. Stejně už se nikdy nedostanu na zpátek, jako protože... Jo, tak takhle určitě ne, ale dobrý je to. Aspoň to mám nějak poznačený, nějak. Ty jo, to jsem fakt zvědavý, jestli trefím cestu zpátky, no. Já bych řekl, že určitě ne, takže... Takže to bude jednoduchý, prostě tady umřu a spawnu se doma, že jo. Tak, takže takhle. Šup. Tyhle, tady je fakt nic. Pojáme se nahoru, pojáme se nahoru. To vypadá, že by to tam někam pokračovat možná mohlo. Jo, ho. A tady co? A tamhle. Jo, to vypadá dobře. Na jaký jsme? 48,75? Asi nebudu takhle utíkat, protože nemám tolik jídla. Tyve, nemotám já se tady tak nějak trošku. Nemotám, je to dobrý. Tyjo. Pryč odsaď, tohle vypadá nebezpečně. A šumare, ještě tady ty. Tady ten. Co ho postavit tady, sakryš? Tyž to je, není moc daleko, ale že jo, to může být, tyjo. To je zase výmysl, to je zase výmysl, nesmysl, přemysl. No tak co, tak když tak netrefím domů, no, tak ono stejně jako si myslím, že asi... šup, okej, jasný, dobrá práce, dcérko. Ne, tak tohle se fakt vygeneroval pěkně hnusnej neter. Jo, počkejte. A já bych hlavně měl tady si postavit stožár. No teď už stejně nevím, odkud jsem přišel, takže je to jedno. Ty jo, budu si pamatovat. Nebudu si to... No, možná bych si to mohl pamatovat, když si tam dám takhle tohle. A že kdeže co? Jo, tady tudy nahoru. No, to by možná mohlo být zapamatovatelný. Takže, pojďme ještě kousek, jenže čas nás tlačí, hlavně nezahučet někam, kam bych fakt nechtěl. Do lávy bychom nechtěli, ty vole, ne, to je prostě fakt smůla, protože takovýhle hnusnej nedr, ty vole. Nedně, tyjo, už to tady můžu taky bádat hodinu. Ještě tady jsou hrnci zařvy, pořádně. Ty vado, takže, ale, tady už to vypadá trochu příznivější, že bychom snad takhle tady, jo. To vypadá dobře. Respektive 200, 2, 3, 6, 8, 10, blabla. To je vlastně jako, že když... Aha, 8 krát 2 je 1600. Nebo říkám to dobře? Říkám to dobře. Určitě. Tak, kam tady? Kam tady? Tady už asi bych to moc nevymýšlel, tady to prostě usadím. Tady bych se usadil někde. Jo, a já vůbec, že jo, neznačím cestu, takže to bude problém prostě dojít domů, jako no. Jo, to bude problém. Protože už teď, jo, nevím, kudy jsem přišel.
Ty vole, no to jsem, ty vole. Ne, počkejte, počkejte, to si pamatuju, to si pamatuju. Takže jsem šel takhle tamhle. Jo. OK. Takže tady kolem toho vodopádu lávového mi totiž připomnělo, nesekej se. To mi to totiž připomnělo z Final Fantasy, tedy ten. Tak, a jak jsem řekl, tak to zkusíme, uvidíme, třeba to fakt nikam nepovede. A pak se nedá samozřejmě nic dělat a skončíme prostě na tom ostrůvku malinkým. Na tom jednom čanku teda. Takže takhle. Šup. Raz a dva a tři. Ty jo, teď to tady postavit špatně, tak jsem v čudu. Raz a dva a tři. Šup. Protože nemám krumpáč, že jo? Raz a dva. Ohohohoho. A o tom se nedá vůbec ani uvažovat, že by to mělo být špatně. A jdeme se podívat, kam se teda, kam nás to portne. To jsem teda fakt zvědavý teďkon. Buduj terén. Tak buduj, buduj. Budu linku. Hej. Jo, na moře. Tak to je fajn, no. Jo. Ale vlastně, hele, počkej, počkej. My bychom... Je, ale já jsem stejně trotl. To nevadí. No, nevadí. Kam jsme se to dostali? Kam jsme se to dostali? No, já si myslím, že mě asi ukamenujete. Tady asi to... Ne. Tak ze spoda. Tak, ještě nám na to začalo pršet. Což je fajn. Ostrovy tady žádný v blízkosti vidět nejsou. Nicméně, přátelé, jde vidět tedy, že tady nějaký ještě jiný světy samozřejmě najít můžeme. Takže já se zase teď vrátím zpátky do toho našeho světa. Doufám, že se tam teda trefím. Že to všechno bude v pohodě. Jo, to vypadá, že by to mělo být v pohodě. Takže já se zase vrátím zpátky do toho našeho čanku. Udělám tu mapu, respektive udělám to, co tam po nás chtěli, to znamená, přetvoříme to teda už na nějaký ten náš domov a dejte mi vědět, protože bychom možná mohli klidně, když byste chtěli. Ale to asi ne, jako to si nemyslím, že by bylo úplně dobrý, že bychom klidně mohli nějaký let's play tady z toho světa, protože bychom mohli najít nějaký další svět. Já doufám, že jdu dobře. Bychom možná mohli najít ještě jiný světy, to jste tady vlastně viděli, prostě najdeme normální už, že jo, normální biomy, normální chunky, takže prostě můžeme se někde, hele, gravel do špičky, to jste ode mě. Můžeme se klidně někde zabydlet, pokud budete chtít. A můžeme zkusit let's play, no, ale to záleží na vás. To mi klidně můžete určitě samozřejmě napsat do komentářů, co tak byste, jestli ano, nebo jestli ne. Ono si totiž myslím, furt si říkám, že by to možná byla nuda. Že to je stejně nošení dříví do lesa. Těch let's playů už tady je fakt jako ranec, jo. A teď právě došlo k tomu, že jsem se asi ztratil teda, no. Ne, já jsem šel. No, tak tudy jsem asi nešel, že jo, to je asi hloupost. Takže by to bylo úplně nejjednodušší udělat to tak, že tady spáchám harakiri. Protože tady můžu takhle bloudit hodiny, že jo. Což se mi stalo v normálním světě. Jo. Tak to nevím, tohle si nepamatuju, že bych přišel tudy. Hele, já stejně na sobě... Jo, dobrý. Ty jo, dobrý. Jsem chtěl říct, že stejně na sobě nemám nic důležitýho. Jo, to jsou ty moje extra schody. Utíkej, utíkej, utíkej. Kde je? Duho. Sejmul. Tamhle je. No. Tak, to je jeden problém. Jo, já nemůžu utíkat už, já nemůžu sprintovat.
Takže jsem si prokopal vlastně takhle tam, to znamená, tady už se blížím. Tady už se blížím, přesně tak, k portálu. Meč už stojí za prd, já bych se tady pustil do těch pigmenů, protože by z nich mohlo něco dropnout třeba. Ale to nevadí. Já se vrátím zpátky. A tam to vlastně ukončíme. Tak jo, super. Co to bylo za muziku, tyjo? To je dobrá muzika. To je dobrá muzika tohle. No a tady my to teda ukončíme, přátelé. Takže zase v příštím díle, když budete chtít, klidně, jak jsem říkal, určitě mi napište, budu za každý ohlas, za každý komentář, to samozřejmě. S tím, že teďko ještě máte jakoby k čemu se vyjadřovat, to znamená, jestli teda začít tam někde úplně na novo, třeba. A já stejně spáchám harakiri, mě to zajímá. A jestli začít na novo a točit z toho let's play, no, jak chcete. Jak chcete. Tak, ještě mám u sebe tohle. Je, se mi tam nevejde, pressure platey nebudu potřebovat. Ne, ale já bych mohl udělat jednu věc. Jo, já nemám ale to. Raz, dva, tři. Zase mě něco, ještě mě furt někdy něco napadá a toto. Tak a tím se spolu už ale fakt jako rozloučíme, protože, ale hele, tady voda teče, tak jo. Tak a my se půjdeme podívat takhle dolů. Jo, tak tady to známe, že jo. Tady to známe, tady to asi známe taky. Tady co? V jaký jsme výšce? Jsem na 17. No, takže tady bude jasně. A tady to vlastně celý končí. Jo, ale ten kýbl, tři irony, prdíme na to. Takže v příštím díle zase ahoj. Jo.